Takže čau lidi, víte vás, Maty jsem tu s. Marta jsem, čau lidi. Je to Take the Table, je to nová hra, jsou to zase druhé série na internetové blbosti. Je to druhý díl ze série internetové blbosti. A jdem rád. Ne, Yes. tady máš hvězdičky. Jo, já vím, já to znám. Já nevím, já si myslím, že to někdo natáčel už před náma. Ne. Tvůj dobrou taktiku, ty svým. Ne, pojď. Ne. Yes, jména. Taky to je jedna. Tak pojď. Počkej, hej, jak to děláš? Já mačkám jak dvě slivej. Proč nemáme hlavy? Jo, to tak musí být. Ne, Yes. 2-2. Ne. 3-2. Ne. Ej, lidi, držte mi palce, prosím. Ne, ty jsi jiný. Dobře, já. Teď to bude těžký, kámo. To se úplně nejvíc převáží. Ty vole. Oh yeah, bitches. Tak zvědám. Nevyhrál. Kdo spolu, kámo, asi? Tak to asi ty. Ne, ty. Takže Ne. páni a dámové, Maty vyhrál. Yes! Takže Maty vyhrál. Dobré. Máme další. Dáme ještě. Tam ještě. Takže jednou vyhrál celou hru. Ne. Ach jo. Šiši. První. Jo, to je úplně těžký tady. Počkej, cože? Já jsem si toho vůbec nevšiml a začal jsem klikat tak. Pojď. Sorry lidi, to je třeba. Ne! 2-2. Já jsem kusku. 3-2? Dobře, blbosti na internetu budou líp než mě. Počkej, hej, bacha na ty myšky. Ještě to nejde. To vůbec nejde vidět. Počkej, jako a kdy mám vidět, jak bude co? Vyhrál ono v nějakém střebodu. Zase mi dali, ha? Jo. To je prdel. Pak budu v tobě hrát to teď, no? Jo. Ne! I ty jsi v tom nějak zkušený. Že už ty hrál. Hrál, ale hrál jsem to proti počítači. Já to hraju. Ale je to mnohem těžší proti počítači. Já to hraju po druhý v životě. Ne, ježiši. Já to hraju po druhý v životě, on to tady ale už hraje. mám taktiku na ten počítač, že jsem to hrál. Jak, Tak nemusíš prostě furt naskakovat a ten stůl vlastně bude furt na tebou. tak? Jo? Vlastně já Tak takhle. to zkoušíš i na mě. Jo, ale ty mi stejně dáš. Víš, jak to pomáhá? Ne! Ty vole. 2-2. Ale bylo to vyrovnaný hodně. Ne. Ne, ale čekuj, já to udělám a úplně letím k tobě. Protože já vlastně moc zaberu, že? Jo, teď už jdete, že? No, vyhrál jsem. 3-3? I proč nemáme hlavu? Ne. Ne. Jo, tak asi Marta zjeda. Ne. Ale bylo by to dobrá změna. Ne, Morťo, zvědal. Je to 2-1, vole, ty vyhrál dvakrát, ty svým. No co? Ty vole. To já dneska mám narozeniny. Ne, Haha. párcham. Mám dneska narozeniny, buď na mě hodnej. Tak jo. Ne, ty si uzeram se. No. Joj. Cože? A to jaká to vážně? To si děláš pozivím. Long leg? Ty proč máme tak dlouhý nohy?
Co si děláš? Pojď. Ach jo, zase vyhraju. Já nevyhraju nic. Dobré. Nein. Yes! Scheiße. Ne, Dva. ježiši, tak to ukončíme, už nemám. Ne, když je to 2-2, hrám to pro 5 minut. Budu to tak 10 minut, tam to mělo tak přibližně 10. Pojď. Ne, zapomeň. Můj stůl. My se tady rvem o stůl. Hej, velký hlavy. Máme velký hlavy a desku. Už jsem v tom profesionál. Já už jsem v tom profesionál. Hej, tak děláš i prdel. Hlavně se mi zase role. Ty vole! Ne. Hej, děláš i prdel. Já teď 5-0, ne 4-0. A potečeš. Hej, tak děláš i. Ty zvytek. Děláš i prdel! Lidi, kámo, ty vole. To by měli dát jako raplící hru, protože je to ale dobrý. Jako zabaví vás to a já ten ztratím. Takže kolik teda? 2-2. Ne, 3, když já jsem vyhrál teďka po třetí. No. Jo. A jo. A co zvědáš, jo. Hej, ale víš co, ty mi kradeš můj stůl a já si ho beru zpátky. Ne. Můj stoleček, můj, nein. Meine Schweine. To keine. Deska. Ne, ty jsi svině. Víte, ale ty když vyskočíš, tak já nevím, čím to je, já mačkám, já dvakrát mačkám. Ty vole. Ty víš, že jsi skákal za mnou, že pojďte, a já na srdci. Hej, dej mi můj stůl, výprodej se ho první. Ne, tak jako 4-1 teču, to fakt nenosno. No head, nemáme hlavy. Nejde uděláš si, že mi prdě. Co zvědá, ono. Jdeme to, že? Jo. Až moc dobře. Dej mi ten stůl, můj stůl. To je komický, jak ti vždycky vystřelí hlava. Tyhle, ještě mi dorazí bowlingová koule. No bezva. Tak ty vole, co mi dá? Takže tohle je poslední hra. Ale kdyby si vyhrál, jak jsem vyhrál. Byl by to 4-3. No, protože by vyhrál. Hej, teďka ti to začalo nějak zase jít, kámo. Ne, to zase ne. Že ne, ty vole, jakou ty máš taktiku, já úplně mačkám a ty. Yes! Stejnak jsem vyhrál. No, tak Marťas vyhrál vždycky, takže my to Je to ukončíme. 40, no. Tak No my tak my se s vámi takže, loučíme a u dalšího videa. Čau. Čus.